Ahoj děti, podíváme se na stranu 54, dělení mimo rozsah malé násobilky. Co to je? Prohlížím si úvodní žlutý rámeček a vidím příklady 36 děleno dvěmi. Ano, malou násobilku, co jsme se učili, tak jsme končili 10x2. A to je 20 a 36 je více. To je mimo rozsah malé násobilky. A 10 násobek čísla 4, to je 40 a 52. 2 je více než 40, tak to je také mimo rozsah malé násobilky. Jsou zde vzorově vypočítány ty příklady, půjdeme se podívat na video, tady to bude určitě podrobněji. Tak jdeme na to. 36 děleno dvěmi, 36 a znázorníme pomocí čtverečků, takže bude tam 36 čtverečků, výborně. A ty máme rozdělit děleno, děleno dvěma. Tak, a teď tady máme něco napsaného, takže si to přečteme. Tak, co tady je? Dělence rozdělíme na dvě čísla a každé z nich vydělíme dělitelem, zvlášť získáme dva podíly. Dělence si rozložíme tak, aby byl výpočet snadný. Tak tohle je pro mě trošku složité. To bych rád viděl, jak je to myšleno. Aha. Jo. Takhle dělence rozložíme tak, aby byl výpočet snadný. Čili já malou násobilku čísla 2 znám do 10. Čili 10 x 2 rovná se 20. Takže to číslo 36 toho dělence rozložím na 20 a co mi zbyde? A 16. 20 plus 16. Výborně tak teďka rozlo, rozumím tomu rozkladu, aby byl výpočet snadný. Tak co dál? 20 a rozložíme i ty čtverečky. Mhm, takže 20 červených Aha, 16 modrých. Takže 36 jsme i znázornili na 20 rozkladem na 20 plus 16. Oba podíly se čteme. Je takhle. Takže 20. Vydělím dvěma a získám jeden podíl, rovná se 10. A teď to druhé číslo z rozkladu vydělím dvěma. 16 děleno dvěma rovná se 8. A teď ty dva podíly máme se čís 10 plus 8 rovná se 18. 36 děleno dvěma rovná se 18. Výborně. A další příklad. 52 děleno 4. Čili nejdřív ten lehký rozklad. Desetinásobek čísla 4, 40, 52 rozdělím na 40 plus 12. Postupně vydělím čtyřmi, 40 děleno 4 je 10, plus 12 děleno 4 rovná se 3, a teď ty podíly sečtu 10 plus 3 rovná se 13. Fajn! Tak teď už tomu začínám rozumět a bylo by dobré si to vyzkoušet přímo na příkladu. Takže cvičení jedna, zadání vypočítejte. Tak a tady je mi koukám trošku ulehčeno, protože 38 děleno dvěma už je rozloženo na ty dva příklady. 38 jsme rozložili na desetinásobek toho dělitele, což je 20, Plus 18. Takže 20 děleno 2 plus 18 děleno 2. Tak vypočítáme 20 děleno 2. Dělení má přednost přes čítáním. Rovná se 10, plus získáme ten druhý podíl. 18 děleno 2 rovná se 9. A teď to sečteme. 10 plus 9 rovná se 19. Takže 38 děleno 2 rovná se 19. Fajn, tak jak bylo v příkladu 56 děleno 4 rozděleno na desetinásobek čísla 4, 40, a 16, to chybí do těch 56. Takže 40 děleno 4 rovná se 10, plus 16 děleno 4 rovná se 4, takže 10 plus 4 rovná se 14. Výborně. Tak a já to zkusím tady bez těch mezi v dílčích výsledků. 96 děleno 8 rozděleno na desetinásobek čísla 8, 80 a ještě 16 nám chybí do 96, takže 80 děleno 8 rovná se 10 plus 16 děleno 8 to se rovná 2, 10 plus 2 rovná se 12, výborně. Tak, teď ví, tady je nám hodně pomoženo. 76 je rozloženo na 40 a 36 a teď to vydělíme čtyřmi. Takže počítejte. 40 děleno čtyřmi rovná se plus 36 děleno čtyřmi rovná se Tohle plus tohle rovná se 19. 40 děleno 4 rovná se 10 plus 36 děleno 4 rovná se 9. 10 plus 9 rovná se 19. Ještě jednou? Dobře, 75 děleno 5. Rozdělíme na desetinásobek a do 75 ještě chybí. Výborně, vydělíme a podíly sečteme tahle plus tohle a sečtěte to. 15. 50 děleno 5 rovná se 10 plus 25 děleno 5 rovná se 5. 10 plus 5 rovná se 15. Tak. 99 rozděleno a počítáme. Rovná se 11. 90 děleno 9 rovná se 10 plus 9 děleno 9 rovná se 1, 10 plus 1 rovná se 11. Tak to by jako ukázka stačilo, podíváme se, jestli jsme počítali. Dobře, počítali jsme dobře, no a jestli vám to nejde, no tak si ještě zkuste tady tu úlohu C.